ovocný salát? Zoidberg bude muset patrně vyšetřit tvůj trávicí trakt. Pojďte, vážení, dopřejeme mu trochu soukromí. Kdo uvidí špatně přes toto dvojité zrcadlo, může zjistit detaily na této obrazovce. Podíváme se ti dovnitř touhletou kamerou. Tudy ne. Fuj. Jeď. Hledejte uvnitř jeho střev jakékoliv zvláštnosti. To je senzační. Předtím to byla jenom díra. Červy? Fuj, já budu blinkat. Takže z těch vajíček v tom vaječném salátu vyrostly... Správně, červy. A ta majonéza taky nebyla zrovna nejčerstvější. Zvedá se mi žaludek. Nedají se ty nechutné larvy nějak zničit? Jediným způsobem. Pokusíme se proniknout dovnitř fráje. V tom...